Vítejte u dalšího videa. Dneska tady mám pro vás kus virtuální reality, a to doslova. Zkusíme si zahrát v takovém minifilmu a musíme zjistit, kdo zabil Teddyho Longa. Takže jdeme na to. Vůbec jsem tomu nic nečet, ale vím, že jsme holka. A... These people are my life now, Marcus. I quit Catholic school for a reason. Tohle je asi můj přítel, teda jakože, no homo, ale ten kluk se mi právě snaží vysvětlit, že jako mám asi na lepší věci, než na tyhle kamarády, nebo, no prostě nemá sere nějakou party. Ahoj. Vypadám cute? Děkuji. To prostě jdeš a řekneš o svých kamarádkách. Ahoj! Tohle jsou moje štětky? Jak? Co jsem já? Máš problém? Ziggy! Co tady děje? Salutations. Hey. Come on. Time to meet the host, Teddy. He's our very own YouTube celeb. He graduated a couple years ago. Whoa. Oh my god. To je týpek, co organizuje tuhle party. A očividně... What? Je mrtvej. Bitches, share it. Now. Teď tam bylo napsané, že to nemáme shareovat. Hold up, guys. This looks pretty real. Wait, like, you know him, Zig? No, vypadá to celkem reálně. Já si taky myslím, že jsme to úplně neměli sdílet. Jdu s tebou. Jdu s tebou. Jo. Já se ho bojím. A nevypadá to tam tak špatně. To se všem rozeslalo. To je jak ten horor Unfriended, jestli si to viděl někdo. Co ten týpek dělal? Já jsem... To byl prej nějaký... To je celkem slušná party. Teď jsme šli hledat toho mrtvýho kluka, ne hulit trávu, proboha. Drž se plánu, prosím. A je to v hajzlu, je to v hajzlu. Jak, co hledáme? Hledáme toho kluka. Wanna dance? Jo. Ne, tak prej ne. Who does this guy think he is? Self-obsessed much? Huh. Ten kluk tam má všude své fotky, to je něco jako já. Ofuj. Ofuj. Šlápli jsme do krve. Jo. Marcus? Oh. Is he dead? Zeptej se ho, co se děje? Zavolej policajty! Who is that? Abby, what is going on? Did you see who did this? Já jsem měl zavolat policajty! Já jsem měl zavolat policajty, jasně. Já jsem se řval úplně stejně jak ta holka. Nevadí, pokus číslo 2. Musíme zavolat policajty, to už víme. Jdeme ze Ziggy. Ne, zůstaneme z holy, zůstaneme. Ne, jdeme ze Ziggy. Cheers, bitches. Aha, teď můžu být dole. To je blond. Vážně se slekla toho, že je nůž na zemi?
Počkat, vím, ten Joe už umřel, nebo nevím? Jo, udělejte si selfie s nožem. Paráda, to je to, co musíte udělat, když to jde ten... Don't touch! Jo, to je ten nůž, kterým se zabil! Nešahej na něj. Abby, my bitches do what I tell them. Are you my bitch or not? Jak tvoje štětky udělaj to, co řekneš? Do you even moisturize? Co to proboha je? Co se to děje? Excuse me. Ona mi řekla, že už nejsem její štětka. Tady je teplej pár. Ten klub měl stejný hodinky a... Come on, Marcus, come on, pick me up. Where are you? Hello, Abby? Oh my god. Já jsem u něj. Já jsem u té mrtvoly teď. Abby? Ne! Listen to me. Ne, nezapěš to. Co jsi... Like, okay? Ne. I promise you. Scream, run, scream, run! Scream, run! Scream and run! Abby, listen to me. Já jsem chtěl běžet a utíkat. Jdeme se Ziggy. Zkusíme tam tu možnost. Jdeme se Ziggy. Tak pojď. Jdeme se Ziggy, nebudeme se jí koukat na zadek. Ne, koukáme se jí na zadek. To byl tady. Počkat, to byl ten, co umře. Oh shit. Ten týpek tam něco plánuje. To je totiž určitě součást té vraždy. Tenhle ten týpek. Whatever. Ne, ona teď zase bude hulit. Já jsem to věděl. A jsme zase ve zvoleneckým doupěti. Ne. Jak máme něco hledat? Když ta holka, která není jejich štětka, tak zase hulí trávu. To prostě musíte být štětky nebo hulit trávu. Proč? Jo, já jsem holka, takže OK, jdeme tancovat. Teď to není teplý, ale můžeme. Jo, je to v pohodě. Teď tě vlastně nikdo nemůže zabít, takže jste v klidu. Hej, pustě, ne. Ne, co děláš? Co jestli chci? Ne. Jo? Oh shit! Ne, tohle to! What the hell? Give me the phone! What are you doing? Get off! Asi jsem právě nahraný. Já jí vlepil. Takže nesmíme brát kokain, to je dobrá věc do života. Zůstaneme s holy. Zůstanu tady s čupkama. Zůstáváme s holy, tak. Zůstali jsme s čupkama. Dáme si fotku. Tak. To je v pohodě. To je dobrý. To je v pohodě, to je pořád dobrý. Super, vyfojte se s tím. Ne, teď budu vlastně... Teď budu jakože ne. Jo, vyfotíme s tím, jakože to je v pohodě, jo. Vyfotím vás, protože jste štětky. Pardon, omlouvám se za ten výraz, ale oni to o sobě říkají. Oh shit. Dobrý, ale nejsem to já! Yes! Já čekám za dlouho, někdo vyfotí. Už to je tady. Abby,
Tam je ten chlap, to je ten... To je ten kámoš, to je ten... Musíme zastavit Lea. Hej, stůj. Ne, to je špatný nápad, to byl špatný nápad, to je pas. To je pas. Nedělej to! Musím jí pomoct. Nesmím být tak adventurous. Ne tak adventurous, jinak umřu. Vyfotíme je. Budeme dělat, že to je normální. A vyfotíme je. Vyfotí. A teď je tam ten týpek zabije. One, two, three, smile. Tak, ten týpek jí zabod do ksichtu. To je v pořádku. Protože stejně byla hloupá, nebo tak. Jasně, dobrý. Už to slyšel, už si jednou umřela. Můžeš to se toho zdržet, prosím. Tak. Jo, pomůžu ti, holka. Jasně, že ti rád pomůžu. Ona má nůž v hlavě a brečí, že má krev na svém telefonu. To nemůže být pravda. Ta holka... Co se tady děje? Tohle musí být super hra na hraní, když jste opilí, nebo tak? Jsem v bezpečí. You're next. Oh fuck. Jak tohle to mám dohrát? Dobře, takže tohle cesta je úplně špatně. Úplně špatně. V žádném případě si nedám. Ne. Ne, nechci. Ziggy? To je Ziggy. Proč taky nemůžu usnout a být v pohodě? Oj. Maybe Marcus was right. Everyone here is so gone. Can't even have a conversation. To je super moderní party, všichni na telefonech. A nebo jsou všichni mrtví. Klasika. I love you. Uh-oh. Počkat, to je ten týpek. Co tady mám udělat? Já fakt nevím. Tohle je fakt zvláštní, protože jsem vyzkoušel snad všechny možnosti a k ničemu jsem se nedostal a to ta hra má ještě epizodu číslo 2. No, já si myslím, že na první pokus to asi stačí. Zjistili jsme, jakýma způsobama můžeme umřít, a zkusím zjistit, jak do příště neumřít a dáme to zase na další epizodu. Takže pokud byste chtěli, abych vyřešil tuhle záhadu, tak to napište dolů do komentářů a hoďte tam like, protože pak budu vědět, že to fakt chcete. Já vám děkuju za to, že jste koukali a uvidíme se u dalšího pokračování anebo dalšího videa. Mějte se hezky, čau!